Ahoj, ahoj, čau, já vás zdravím, ty vole, oh. Ne! Já vás zdravím, ještě to rychle, já trošku snížím zvuky, momentík, vládání hlasitosti asi tak nějak, takhle, hotovo, no mohlo by, snad mě teda slyšíte, no, možná ještě ne, ještě momentík. Ach bože, zvuky u toho tady, tyjo. Tak, já vás vítám u mé mapky, první mapky, kterou jsem vytvořil v portálu 2. Odkaz ke stažení této mapy a k zahrání dávám pod video, takže kdo chce, ať vypne tady to video a zkusí si nejdřív udělat. A pak, když nebude vědět, tak ať se podívá na tohle video, nebo kdo nevlastní portál 2 Origo, tak ať si na tohle video krásně kouká. Takže, objevíte se v tady té místnostky. Jak vidíte, nemůžete si nějak dovolovat jít dopředu, protože vás okamžitě zaměří a okamžitě po vás střílej střílny. Ani z druhé strany to bych to nějak neskoušel extra. Takže prostě nedostanete se moc daleko. Cílem jsou tamhle ty dveře, tam se musíte nějak dopracovat, každopádně proběhnout to opravdu nejde. Co musíte udělat? Máte tady dvě. Au, máte tady dvě tlačítka. Jedno zmáčknete, tak uvidíte, že tíkají jakýsi hodiny a vidíte, že tady vám otevírá tohleto dočasně a ještě vám něco otvírá zatím. To znamená, že budu muset se nějak rychle někam dostat. Každopádně vyzkouším si druhý tlačítko. To zjistím, že mi na pár sekund, asi tak na 3 sekundy, vlastně udělá jakousi zeď. To znamená, že mám dostatek času se dostat trošku dál, takhle si vykouknout. Každopádně já využiju hned tady to a udělám si... Au, to je opravdu takový nepříjemný tady ty střílny. Udělám si jakousi takovou cestičku, protože jsem si všiml, že tamhle je trampolína, když to tak jako nazvu, prostě skákačka. Au, ten portál si musím dát přesně do tamhle toho křížku, přesně takhle, ano. Rychle zapnu tohle a rychle se snažím dostat k tomu skokánku, ano. A teď rychle ještě, Výborně, vypadá to, že jsem přežil. A rychle musím běžet, než se mi tady to zavře, jinak bych se nemohl dostat na druhou stranu. Výborně, dostali jsme se, vidíte, ono se to pak zavře. Máte na to asi 15 sekund. Se tam rychle, když to je takhle, tak se prostě nedostanete na tuhle stranu, kdybyste chtěli. Tak, tady skočíme dolů, jediná cesta možná. Tamhle si hodím portál. Tady vidím další dvě tlačítka, z jehož zase načasovaně jedno mi spustí plošinku, která je tam dole, a tady to tlačítko mi vypustí kostku. Rychle se snažím a nepovedlo se, nevadí. To je účel, protože musíte zkoušet a musíte tam správně hodit ty portály. Takže se rychle, vkaž to není sprint, to mi opravdu chybí tady. Výborně, vypadá to, že tu kostku jsme dostali dolů. Žádným jiným způsobem to nejde tady, když tady si máte portál, tak... To prostě já nevím, nepovedlo se mi to vypadnout. Když spadnete dolů, tak je konec. Můžete se nechat zabít od té střílny, nahoru se prostě nějak už nedostanete. Takže padat dolů opravdu nedoporučuju, je to takhle schválně. Možná tu najdete nějaký chybky, možná se to dá všechno nějak obejít. Ano, neříkám, že ne, dá se to obejít, ale lepší je to udělat takhle poctivě. Tady ta kostka nám vlastně otevře první zámek u dveří, který vedou pryč, plus nám zvedne schody a udělá další výmoženosti. Tak, vidíme, že tamhle nic není. Tady to máme bílý, to nepotřebujeme. Ano, tady nalevo máme další tlačítko, které když zmáčkne, udělá spoustu věcí. Jako třeba, že nám tamhle otevře jednu bílou plošinku, kam si hned udělám portál. Ale teď se musíme dostat zpátky, tedy si skočím tady dolů, do téhle šachty. Mrt! Udělám si portál. A letím! A zjistím, že tady se mi otevřela další plošinka, tam jsem se předtím nemohl dostat, teď se tam už krásně dostanu a tak se tam můžu podívat, můžeme vidět, že vlastně vidíme, že první fajfka ze dvou, aby se nám otevřely tady ty dveře. Tak vidíme, že teda jsme si spustili pěkný mostík, to je hned účelem, to bylo to tlačítko, aby jsme se takhle, dostali jsme se takhle sem a teď už musíme vlastně jenom se pomstít, střílám o tom, jak se k nám chovali, pojď sem, vy paní! Pojď sem, tebe si vychutám, ty frére.
Hoříš, vypadni! Výborně. Takže laser nám zničil první řadu střílen, ale pořád se nemůžeme dostat k tomu portálu, jak vidíte, tady mám brání zeď, mohli bychom se tady těm pomstit už jednoduše, ale bohužel to nejde, budeme muset jít dolů. Tak, jak vidíme, jsme v další místnosti, tady nám brání kyselina a nějak se tam nějak nemůžeme dostat. Když smačneme tady tu tlačítko, zjistíme, že nám vyplave jakási kapalina, která nás zrychluje, ale bohužel to nám nepomůže pro to, aby jsme se dostali na druhou stranu. Proto stiskneme druhý tlačítko a zjistíme, že tamhle si jaksi padá nějaká kostka, kterou jaksi budeme muset někam hodit, ale kam? Tamhle asi ne, ale tamhle vidím nějakou děru. Zkusím se tady dostat tam a hodit tam tu kostku, jestli nám něco neaktivuje. Headshot, ale bohužel něco tam je, ale bohužel se tam to nepovedlo. Budeme tam se portát dál trošku jinak, aby se to tam... Aktivace, deaktivace, aktivace, výborně, zůstalo to na aktivaci. Teď, když zmáčkneme tady to tlačítko, zjistíme, že... Ne, já jsem zmáčknul další tlačítko. Deaktivace, doprčit, teď se mi to nepovedlo. Ale jo, vidíte, že ta kostka tam musí zůstat. Aktivace, aktivace, tak co, půjde to? Ne. Deaktivace. To je v prdeli, nepovedlo se. Musíme jinak. Vedle, to je to opravdu o nervy, to je to nejtěžší, co tady v tady té místnosti je, že to musíte dobře ten portál hodit a je to... Prostě někdy se to povedlo, někdy ne. Každopádně je tam prostě tlačítko, jako bylo od těch druhých dveří a to má za účel zaktivovat... Aktivovat tady dveří, ano, výborně, teď je to aktivovaný, takže krásně se už dostaneme na druhou stranu. Jo, ta kostka tam spadla dobře, tedy aktivovala tlačítko na zátěž a tady můžeme si počkat, až to přestane. Stříká, to jsou ale výstřiky, ty vole, to jsou výstřiky a můžeme se krásně dostat na druhou stranu, aspoň teda doufám. Výborně, nemusím nic meškat, prostě jsem jenom šel a dostal jsem se sem dál. Tady to už je opravdu lehké, jenom si hodíte portál tamhle a tady, jo, tady ta kostka, která se musí spadnout na tohle tlačítko. Tady se pomstíte střílám, který tam je hlídko, nevím, co si o sobě myslej. Jsou KO. A pak je to opravdu jednoduchý, normálně se dostanete sem, můžete si to udělat jak chcete, já to dělám takhle zajímavě, hodím si sem portál, vyvrštím se, mačkám tlačítko dopředu a tím se dostanu sem, tady to je silový pole. Teď už je to opravdu jednoduchý, už máme to nejtěžší za sebou, opravdu jenom si mačkám tlačítko, kostka nám přilítne, položíme ji sem, tím se nám aktivují tady ty schody nahoru a dámy a pánové, otevřel se nám druhý zámek u dveří, pryč z tady toho našeho komplexu, není to opravdu nic složitýho, je to jenom o zkoušení. Tak jak můžeme zjistit, jestli se pustíme druhý řadě střílem tím, že vypustíme na ně laser, stejně jako jsme to udělali na druhé straně, a jak stejně jako na druhé straně je tohleto omezený, takže musíme dávat pozor, aby jsme nechali zničit všechny střílny. Tak, teď to rychle můžeme udělat a rychle ještě se pomstím. Jdete udělat samozřejmě, že k ním až půjdete, ale já to udělám takhle pikaně. Takhle jenom laserem je zostřelím a jak můžete vidět, mission complete! Ano. Je to opravdu jednoduchý, prostě hard komplex, ale je to opravdu jednoduchý. Dámy a pánové, já se s váma loučím z našeho prvního partu portálu. Pokud se vám místnost líbila, určitě nezapomeňte ohodnotit a okomentovat, zahrát si, po případě říct o další. Já se s váma loučím a děkuju.